zeleního. Terese. Ale je to rošovou. Co to je? Co to je? Pizza. Pořád nebo co to je? Tohle? Ne. Tak já si tady to vyhodím. Jej. Tady to! Ne, já jsem robičky, ty debile! Já to jsem mi tričko, ne? Já jsem mi viděl. Nebo radši ne. Ty jsi blbej, ty vole. Co si veň? Co to tam? Zbůla. Jej, vidět. Ne, to je zbůla. Hele, co si veň? Co? Takový to dokáže, hoj se. Co ukáže? No, to ti ukáže, hele. On jenom píši, ty vole. No, jenom píši. Akorát to bliká, co z toho? Nic. To bych nekoupil ani za 2,50. To je telefon. Telefon. Je to na kraje. Je čurák. Ne, no, radši. Ne, pěkný čurák. To jsme, kdy to stojí, ty si kráma. Nemá šajnu, ale to mám. Vato, co to dělá? Nic. Jak nic, tak svítí to, co to dělá. To svítí, ale to svítí, ne? Na kvůli to uvidíš. Dobrý baterky, ne? Jsi fotá, nebo co? Jak se fotografii? Vole, už je... Fotografie! Já už je fotit nebudu, vole. Paní Vébrová, a tady vystavej. Jasný? Ty vole, tak... Doma na cukroví. Jelej! Jelej, ty kokote! To co nefotil, to jsem tady nevím. Jo? Já. A někam na internetu. Fotografie. Většina. A vytáhni to. Počkej, jsi si novou občanky? Ty chudáku, vytáhni to z toho telefonu, ne? Počkej ty pičo, jsi si novou občanky, nebo kam to chceš, vole, hodit? Kam to chci? Na zeď. Do dokumentu to uvaž, vole. No, na zeď. Jelej, pojď. No. Počkej, už kurva tady. No, on. On mi říká pičo. No, tak nějak ruší mě jako trošku. Já už jsem ticho. No, dnes jako, je drží jako, ne? Já ryši. Aby si vypadal jak piča, ne? Já potřebuji. Tak dělej. Jak dělej? Co ty tam koukáš do toho? No, koukal jako to. Koukal na piču, ne? To tady mám porno, vole. Jak porno? No, koukáme si na video. Já nechci porno, jak si mě. Dělej. Počkej, ale to jsem si jak upravit, ne? Třeba namalovat nebo něco takového. Já se teď půl malovat, ty kom půl noci se půl malovat. No a co? Čurák. Ty máš do občanky, ne? Čurák. No. Dělej, pojď mi. Těžko, hej, hej. No. Tak dělej do piči, co děláš? No počkej, a co se, jak já vím, že ten to chlapu. No počkej, jak se vyfotí, jak se, tak na to vypadáš jazyk nebo něco? Ty nevím, co to je fotografie. Tak vypadáš jazyk. Nebudu. Proč? Že založí na svém bloku, no. To by stalo, vypadlo to možná. To by se přijde. No, jsi ty posledná. A kde to je? Ukázat. No, no, nebudu. Nebudu ukázat. Nemůžu. Jak nemůžu? To je nějakej čurák. Tak ty točka na cenu. Ty vole, ty musíš vylešit, ty vole. Ukáž! To si ukázat? No to fotografii, no, ne? Ne, ty vole. Ne, čurák. Ty to nebylo skoří, ty vole. Co by to hodilo? Skoří mi barát akorát. Co by to bylo, vole? Teda jsem se nekotel. Co? Tě pustím. Dovolím. Jo. No, ty se vypadáš, vole. Počkej, já jsem. Tak mluvuje, vole. Pojďme řekneš, že to je, já to budu ukazovat všem. Kurva, nešel je to do píči, ty vole. Já nebudu třeba, tak mi to. Já to nešel, ty vole. Nebudu se nefrstit, vole. Nebudu třeba, jenom mi ukaz. Já nebudu třeba.